Ahoj, zdravím všechny příznivce grilování a mého kanálu, vítejte u dalšího dílu. Dnes opět nadešel čas burgerů, minulý týden skončil Burgerfest, mám tady nějaký zbytky, tak je potřeba je zužitkovat. No a protože v lese roste mraky hub, všeho chuť, tak si dneska uděláme burger s hubama. Nebude to tak, že by tam nebylo maso, samozřejmě bude klasický hovězí, ale k tomu si přidáme houby. No a bude to zase trošku něco jiného než vždycky, tak se na to pojďme vrhnout. Jako první si uděláme nálev na okurky, který budeme tam mít vlastně salátovou okurku, která bude nakládaná. Mám tady zhruba deci a půl vody. Nálev dělám 1:3 s vinným octem, takže vinného octu bude asi 4,5 deci, takže dohromady budeme mít nějakých 5,5 až 6 deci. Přidáme cukr. Tam zase záleží na tom, jak moc chcete, aby to bylo sladkokyselý. Já dám takhle 3 žíce. Určitě přidáme trochu soli, tak 2 špetky, 0,5 žičky. Mám tady zázvor. Ten je nejlepší loupat takhle žící. Je to nějaký mizernej, vůbec není žlutý, je spíš do hněda. A doufám, že bude v cajku, že tam něco udělá. Já to budu muset ještě vyříznout. Nebo to vykuchám. Na tohle to stačí tak 1 žička. Jsem zase něco koupil v zelenině. Koukněte na to. Nic jiný není, dáme ho tam. Mám tady 1 chili papričku, tak zase záleží na tom, jak moc máte rádi pálivý, jak moc zrovna pálí ta chili paprička se semínkama. No a tyčákem si to všechno pěkně promíchám. Tak samozřejmě mi to šplouchlo, nevadí. Dáme stranou a můžeme se vrhnout na okurky. Mám tady salátovky, takovýhle krásný malý, český. Tak ty si jenom oškrábem, a ne úplně, děláme je tak jakoby v obědno. My to máme takový pěkně rustikální. Odříznu ten konec, ten by mohl být hořký. Tady už ho mám ulomený, tak je to akorát. Okurky připravený, jdem si je nastrouhat. Použiju na to mandolínu, použijem zoubky. Takže ideálně takový 2-3-4 mm. Pěkně zoubkovaný, líp to potom na tom burgeru drží to zoubkovaný. Ideálně to dělat takhle trochu na šikmo, budete mít o něco větší a bude se to líp strouhat. Doporučuji strouhat to rovnou do misky, nebo nepřijdete o tu vodu, kterou vlastně ty okurky pustějí. Opatrně na prsty, na konci už byste o ně mohli přijít. Okurky máme takhle nastrouhaný. Zaléme si to tím nálevem. Pěkně to promícháme. A necháme odležet. Sice někdy mám teď na vrchu, teda na vzduchu, nejsou potopený, ale ono, ty okurky trochu pustěj. Samozřejmě, jak to budeme míchat, tak si to všechno krásně lehne a bude to všechno pěkně potopený. Okurky odložíme a můžeme se vrhnout na další. Jako další si uděláme dip ze zakysanky. Vezmeme zakysanou smetanu, vemu to takhle i s tím syrovátkem. Mám přiměřený množství. Osolím.
promíchám a chci vlastně, aby to bylo slaný už teď tak akorát, protože pak tam budou další chutě a už bych to blbě trefoval. Slaný za mě akorát. Přidáme česnek, tam zase záleží na každém, jak doma rád česnekový, jaký konkrétně česnek máte silnej. Já dneska na tohle množství asi tak 3 stroužky. Čerstvě mletej černý pepř, asi ho můžu dát najemněji z trochu. Přidáme cukr. Zhruba polívkovou žíci. A zakápneme šťávou z jedné limety. Dodáme půlku a uvidíme. Promícháme. Ochutnáme. Super. A skvělý dip máme hotový. Ideální je, když si ho uděláte den předem a necháte si ho do druhého dne parádně rozležet. Přeleju do zásobníku. Zašroubujem. Dip máme připravený. A můžeme pokračovat s další přípravou. Mám tady teda konečně ty houby. Vidíte, je to všeho směs. Očištěný, manželka si krásně zařádila, všechno to perfektně očistila. No a protože samozřejmě, jako všude, je problém s tím, že ne houby jedí všichni, tak budeme mít zhruba tak na 3 porce. Si myslím, že třeba tohle to nám bude stačit. Ještě něco přidáme. Tak. Nakrájím si to na menší kousky. Kdo chce, tak si to může samozřejmě nechat i pěkně v celku. Ono to tam pak bude hezky vypadat. Když tam bude viset takhle nějaká pěkná noha někde. Děláme to spíš teda na hrubo, než na jemno. Dám stranou do misky. Ze zbytku hub uděláme samozřejmě smaženici. Řízky už byly, takže ideální kombinace. Řízky, smaženice, burgery s houbama. Jako další cibuli. Nakrajíme na středně hrubo. Vyjde 2-3 stroužky česneku, kdo nechce dávat, nemusí. Nasekáme. Nasekáme si trochu rozmarínu. Houby připravený, cibule, česnek, rozmarín. No a můžeme se vrhnout na maso. Tak housky máme dneska takhle velký, kupovaný z makra. Už jsou takhle rozříznutý. Za mě je jedny z nejlepších bulek, který se dají koupit.
No a do nich dávám tak 170-175 gramů masa. Takže mám tady namletej čakrol, nebo i podplečí. Takhle parádně to vypadá. Si to odvážím, ať je mám všechny plus minus stejně velký. Ještě málo. Tak 175, úplně ideál. Udělám si kuličky. Potřebuji jich teďko udělat kolik? 8 burgerů budeme dělat. 3 budou s houbama. 5 jich bude klasických. Ale ty už asi ve videu neuvidíte. 8 koulí připravených, tak teď si jenom vytvarujem. Ty máme všechny nějak tak pěkně do stejného tvaru. Trošku tady promáčkneme v prostřed díru, protože nebudeme dělat smashburger, takže by se nám to smrskávalo. No a budeme prokládat pečícím papírem. Vypadá nám to úplně super. 8 kousků masa připraveno. Jako poslední si nakrájíme slaninu, to do nějaká tismická. A úplně skvělá, miluju jí. Když si nedělám svojí, tak kupuju tuhle, to je úplně boží. Krajíme spíš silnější plátky. Koukněte na ní. Tak všechno máme připravený a můžeme jít do grilu. Dneska budeme dělat v Masterboodu. Je to 1050. Vidíte, mám rozštydaný v obráceně, širokýma nahoru. Už jsem si tam dal nahřát pánev. A začneme těma houbama. Dáme si tam přepuštěný máslo. Vidíte, pánev už úplně super nahřátá. Možná až moc. Dáme si tam cibuli. Parádně si ji orestujem. Přidáme houby. A necháme udělat, než budou krásně do měka. Můžete podlejt vínem, můžete podlejt vývarem. Uvidíme, kolik nám pustí, jsou relativně pevný. Takže možná nebudeme podlejvat vůbec. Přidáme ten rozmarín. Občas promíchnem. Za 5-10 minut to budeme mít hotový. Tak se na to pojďme podívat. Vypadá to naprosto úžasně teda. Malinko jsem tam přidal ještě toho přepuštěného másla, ale vypadá to úplně skvěle. Tak teď si to nakonec trochu osolíme. Trochu opepříme. Ještě si to promícháme. Takhle parádně máme hotovo. Můžeme sundavat. A můžeme se vrhnout na maso. Masterboot roztopený na nějakých 300-320 stupňů. Tam dám ty 3 kousky, které budou s těma houbama. Okořeníme stejkovým kořením. Dáme si opíct nějakou slaninku.
na chvilku zavřem. Začalo nám do toho parádně pršet, ještě že jsem pod slunečníkem. Otočíme. Okořeníme i z druhé strany. Otočíme si tu slaninu. Zase zavřem. Vidíte, chytlo mi to od té slaniny, takže rychle dolů. A úplně nejlepší je uhasit to solí. Už nám to vyhaslo, takže vrátíme tam ještě burgery dodělat. Dáme si trochu rozpít z bulky. Slivák jako prase teda. Máme hotovo. Tak viděli jste. Za prvý mě chytla teda průtrž jako kráva, ale za druhý od té slaniny, jak vykapávala, tak se nám zřítil tuk. Takže určitě nejjednodušší je prostě vzít kilo soli a zasypat ho tou solí. Kdybyste tam to maso nechali, tak tu sůl potom oklepete a můžete to použít. Nebo je to znehodnocený, když to posypete pískem nebo hasičákem, tak vlastně to maso potom bude na vyhození. No my máme takhle připraveno, zachránil jsem to ještě včas. A můžeme jí servírovat. Takže housky se některý malinka to chytla, ale myslím si, že takhle je to ještě OK. Dáme dolů ten dip z té zakysanky. Dáme trochu ledového salátu. Samozřejmě ledový salát je dobrý, problém je, že když ho takhle nakrájíte nadrobno, tak dělá hrozný bordel okolo. Slaninka se taky podařila ještě zachránit, takže nic strašného. Mandáme si maso. A ještě slaninu tam mám pod tím. Na maso si nadáme ty houby. Samozřejmě je problém, že to padá všude okolo. Ale to nás nezastaví. Naberu si pár těch kyselých okurek, pěkně takhle, ať mi z toho steče ten ocet, nebo ten nálev. Na horní housku přidám taky ten dip. Zaklopíme. Můžeme servírovat. A za mě takhle úplně parádní, skvělá práce. A jako vždy to nejlepší nakonec, jdem to ochutnat. Pěkně zmáčknout. Ať se to dá strčit do tlamy,
už mi to všechno padá ven. Úplně boží. Ty huby tam chutnají naprosto skvěle. Ta okurka, ta to vlastně všechno vytáhne ještě ven. No, za mě úplně skvělá kombinace. Tak to je dneska vše. Viděli jste další z burgerů, nekonečná série. Tentokrát s houbama, který akorát hodně rostou v lese. Chutná to parádně, takže kdo chcete, zkoušejte, do komentářů pište, jak to děláte vy, případně jak vám chutná moje verze. Sledujte mě na Facebooku, sledujte mě na Instagramu, tam se vždycky dozvíte, co je novýho. Mějte se a u příštího dílu zase ahoj.